Už řadu let se nejen žáci velkoněmčické základní školy, ale také ostatní děti z městy se i okolí těší na Den dětí. Ten letošní se konal jako tradičně na tamním fotbalovém hřišti, kde pro děti vedení školy připravilo nejrůznější atrakce v podobě hasičů, šermířů nebo plnění lehkých i obtížných úkolů. Co to máte tady dneska za akci krásnou? Je to oslava MDD, dětského dne nebo dětský den, pořádáme to tradiční základní škola Velké Němčice pro děti nejenom ze školy, ale pro děti z obce Velké Němčice, z okolních obcí, pokud sem přijedou. Je to opravdu tradiční akce, já mám takový pocit, že už to trvá snad 50 let, tady tato akce, tady na tom hřišti. A co jste pro ně připravili? Tak jednak jsme si zahráli, pohráli jsme si všichni na zájem, měli jsme tady skupinu historického šermu Taranis z Rosic, předvedli se místní hasiči, předvedla se taneční skupina Move Around. Move Around to je poměrně slavná skupina, ta má úspěchy na různých mistrovstvích České republiky, čeká ještě ukázka motokrosu, no samozřejmě nakonec špekáčky, táborák, limonádka, tak jak to má být. To nesmí chybět, asi předpokládám. Samozřejmě, že to nesmí chybět. Je to taky o tom, že jsem přišel spoustu rodičů a jsme hrozně rádi, že sem přichází rodiče na tuto akci. Každé setkání s rodiči je pro nás velmi příjemné a věřím, že je to pro ně příjemné setkání ze školou, protože co si budeme povídat, ne vždy se můžeme setkávat jenom při příjemných věcech. Úkoly, které měli děti plnit a za které dostávali drobné odměny, měli ohromný úspěch u nejmenších capartů i školou povinných dětí. Vyzkoušeli si řadu zajímavých dovedností, jako nošení pingpongových míčků na lžičce, chůzi na chůdách, skákání v pytli, lovení magnetických rybek a mnoho dalších. Co tady děti dělají? Vlastně loví rybičky a když uloví tři, tak dostanou za odměnu bonbon. A daří se jim? Jo, daří se jim. Někteří jsou až moc chytří. U mě skáčou sadlech. Je to náročné, takže ty malé zkouší jenom, aby drželi aspoň balanc a větší zkoušejí skákat na druhou stranu. Ale je to těžké, ani rodiče to někteří nedají. A kolik už a zkouší to všichni? Nebo zkouší to všichni, opravdu a i malinci, tak zkoušíme, aby se aspoň na to postavili. A co nejvíce oslovilo malé soutěžící? Co se vám tady dneska líbilo a co vám nejvíc šlo? To házení do kelínku. To se ti líbilo? Líbilo i mi to šlo. Mně taky, jak říká, já jsem tam dala 100krát ten knoflík do kelímku. Teda, to jsi šikovná. A na co se chystáš teď? Chci skákat. Už jsem tady jednou byla, ale moc mě to nešlo. Mně se nejvíc líbilo, jak jsem skákala v pytlu. A šlo ti to dobře? Jo. A tobě? Mně se líbilo, jak jsem tam dělala přes to, jak jsem měla ty žličky s těma věcičkama na tom. Přicházeli jsme to. Aha. S pingpongovými mamičkami. Jo. Super, super. A co jste ještě nevyzkoušeli? Na co se ještě chystáte? Já teprve tohle a tamto jsem dělala. Střelba a rybičky. Co už jste dneska vyzkoušeli, co se vám tady nejvíc líbilo? Všechno, hlavně jídlo. A co soutěže? Taky dobrý. No, dobrý. Které nejvíc? Skákání v pytli. Asi tady ty berle. V programu kromě malých hasičů, šermířů ze skupiny Taranis a jezdců motokrosu předvedli svou show také tanečníci z domácí taneční formace s názvem Move Around. Ti nejsou žádnými amatéry a svědčí o tom celá řada úspěchů, kterou se jim podařilo v poslední době nashromáždit. Naše taneční skupina Move Around trénuje styly street dance a hip-hop. Trénujeme celý školní rok a máme 4 věkové kategorie. Nejmladší mini, to jsou vlastně předškolní děti, jsou to děti ve věku od 4 do 7 let. Potom máme skupinu dětí, což je první stupeň základní školy. Tam navštěvují děti od 7 do 10 let a nejstarší máme juniory, kam chodí děti od 11 do 15 let. A jaké úspěchy už stačili pozbírat? Letošní sezona byla opravdu úspěšná. Máme vlastně 2 formace, které postoupily na mistrovství České republiky a získali obě bronzové medaile, takže se můžeme pyšnit tím, že máme 2 formace, 3. nejlepší v České republice. A co tady předvedli diváku?
předvedli právě ty dvě zmiňované formace, potom ještě jednu hiphopovou formaci, ti starší junioři, a potom se předvedli také úplně mini děti, které teda na soutěže nejezdí, ale předvádí se právě jenom na vystoupeních. A je to těžké s takovými dětmi trénovat a nacvičovat? Baví nás to, jinak bychom to nedělali. A někdy je to těžké, ale moc nás to baví a budeme to dělat dál. Díky počasí, které oslavám Mezinárodního dne dětí přálo, se tribuna i fotbalové hřiště dětmi i jejich rodiči doslova zaplnilo. A jak jste spokojení s účastí? Já myslím, že tady bylo dneska hodně lidí, ono se podařilo počasí, hezky. Ku podivu, já si nepamatuju rok, kdy jsme tady měli škaredě. Já mám takový pocit, že ten nahoře má ty děti rád a že to vždycky zařídí tak, aby to počasí tady bylo krásné. Takže bylo dneska krásně a o toho si odvěla i účast. Já myslím, že tribuna byla plná, děti tleskali, rodiče se bavili, co říct víc.